Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector a vítejte u pořadu Show & Tell, zřejmě poslední show tohoto roku. Vzhledem k tomu předvánočním zónu jsem zařadil ještě jeden Show & Tell místo povídacích videí, které si nachystám nějaké zajímavé vlastně na pátou sezónu a zítra si dáme sestřih ze srazu takový oddychový video. Co tu máme dnes? Máme tu sbírku Dmitryho Jaškina od Martina Šupiny. A nevím, jak se chystáte vy, jestli máte vlastně na svátky v plánu si dát do pořádku sbírky a rozhodnout se, co si nechat, co rozpustit. A právě Martin Šupina, který vlastně má skupinu Top 4 Collectors a dělá grubrejky, tak se rozhodl pustit svoji sbírku Dmitryho Jaškina. A právě fandí St. Louis Blues, tak sbíral Dmitryho a rozhodl se ji pustit. Takže si dělá pořádky tímhle způsobem a my se podíváme, co nám všechno vlastně dalo k dispozici na prodej. Vybral jsem ruký karty, takže projdeme tady Artifacts ruký, tady máme z OPG, myslím si, že to bude, jsou přímo z OPG, není to jako update, takže Black Border, a potom Certified, Total Certified 13-14 v tomhle roce, a vlastně Jaškin byl 13-14 novačkovský ročník, takže stihl Panini rogí karty, takže tady Totally Certified a Totally Certified Jersey Auto a stihl hlavně tuhle oblíbenou sérii Prism, takže Prism rogí, Cracked Eyes s Purple Text, nevím přesně jak se to jmenuje, ale každopádně má vlastně fialový text oproti té původní Cracked Eyes, Blue Prism, pak dva podpisy, ruky autographs a ruky autographs Prism, což je vlastně refraktor varianta. Potom tam máme Ultimate Rockies, takže nováčkovská karta od Upper Decku, Private Signings, podepsaná Panini Contenders, takovýhle podpis základní a potom tady RPA, silná karta s černou barvou, 44 ze 100. Další oblíbená série jsou samozřejmě Select. A tady máme autograf, RC autograf a RC autograf Prism. A ještě tam byly varianty. Jersey autograf, rookie jersey autograf Prism. Takže ze Selectu tyhle krásné karty. Další pěkná série byla Panini Titanium, tenhle základní nováčkovská karta do 299 nebo Retail možná. A Retail Red, ano, ty byly tenké. A pak byly tyhle ty ruky, tohle je vlastně do čísla dresu. Takže 21 z 26, silnější karta, krásná. A pak tyhle mini dresy nebo sweaters, takže podepsaná RC do 25. Pěkný kousek a potom vložené vlastně do, myslím, do Rocky Anthology byly tyhle Luxury Suit, že ruky jersey autograf do 99 a tady je varianta patch do 25. Tyhle krasavice, pak si dáme, teď už nás čekají silnější karty, Panini Dominion, RPA, 299 a ještě jedna s lepším kouskem peče a potom dražší série Panini Prime, velice oblíbená a tohle je vlastně quad jersey RC autograf do 199, jsou moc pěkné karty, tady je patch varianta nebo možná Prime do 50 a tady máme do 25, možná tady jo, vypadá to taky, že tam je jersey Prime a patch a jestli dva kousky jersey a tady je 25 a to vypadá na fight strap, těžko říct, jak je to přesně. A poslední je booklet ze série Playbook, tamhle krasavec, rookies Playbook do 199, vlastně plastový
To je obrázek, kdyby to vydržel. Tady je zase fotka další. Ty kousek jezy a tady další kousek jezy. Takhle krásný buklety. Takže tak, tuhle sbírku Ješkina teda postupně přidáme na náš web absolutkarkolektor.cz, očekávejte asi někdy v lednu. A my si dáme soutěž, kdy v každém videu můžete soutěžit a soutěží se v prosinci o tento box Clearka. Stačí, abyste byli odběratelem našeho kanálu, takže dejte odběr a potom odpovědět na otázku, která se teď objeví na obrazovce. Za vaši odpověď nebo názor, a není to žádná vědomostní soutěž, získáváte jeden hlas do závěrečného losování. Můžete takhle odpovídat na každé video v prosinci a hlasy se vám sčítají. V lednu potom vybereme vítěze tohoto boxu. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit zítra, když si dáme teda 22 minut na nějaké povídání. A potom na štědrý den, kdy zveřejníme přetočený Goldbreak boxu, který bude překvapením právě v tomto videu. Mějte se krásně, ahoj! We'll be right back.